jsme sem přijeli, získali jednou utkání, co se nám podařilo a samozřejmě jsme nečekali, že asi tu sérii vyhrajeme 4-0, jo, a my jsme spokojeni a samozřejmě série se přenáší do Zlína, takže já si myslím, že to bude celkově vyrovnané a musíme být trpěliví. Já bych chtěl pochválit hráče, protože se dneska vyrovnali s tím velkým tlakem, který nastane v okamžiku, kdy prohrajete doma první zápas playoff. A samozřejmě, kdyby se prohrál druhý, tak je to velmi složitá situace. Jo. Já myslím, že to dneska ustáli výborně a hlavně z nich spadlo, myslím si, trošku to napětí, ta nervozita. Dneska si myslím, že jsme byli ta stará kometa, co se týkalo pohybu, napadání, dohrávání hráčů. To si myslím, že nám dneska přineslo úspěch.